Tento jedinec raka pruhovaného, kterého si prohlížíte, byl chycen v Papeži 24. července letošního roku. Při rybaření sebral žížalu nastraženou na dně. Nebyl napíchnut na háček, ale držel háček s žížalou klepetem tak urputně, že se nechal vytáhnout z vody. Rak na závěrečných fotografiích byl vytažen stejným způsobem na stejnou nástrahu o necelý týden později.